Mariana se jistě účastnila svadeb svých sourozenců. Když jí bylo necelých 7 let, vdala se v Ostravě její sestra Františka, o 10 let později slavila svatbu sestra Alžběta. V kostele svatého Václava byla Mariana zřejmě přítomna i dvojí svatbě v roce 1831. Tehdy se v lednu oženil její bratranec Jan a další den podruhé vdala i její ovdovělá teta a zároveň kmotra Anna. Mimo tyto výjimečné události v užším rodinném kruhu figuroval Marianin otec často jako svědek u svateb svých ostravských sousedů. Například měsíc před Marianinou smrtí je podepsán v oddací matrice při svatbě Viléma Alšera a Josefy Michnové. Radostné obyčejně bývá i narození dětí, i když v realitě první poloviny 19. století kalila oslavy příchodu nových členů rodiny vysoká dětská úmrtnost. Marianě se nejprve v jejich necelých 3 letech narodila nejmladší sestra Veronika. V roce 1825 a pak 1827 povila její starší sestra Františka Grinwaldová 2 děti. Obě, dcera Juliana i syn Eduard, však záhy zemřeli. V roce 1828 se Mariana mohla od téže sestry těšit ze synovce Arnošta a o 3 roky později z Konstantina. Mariana nemohla tušit, že tento nejmladší syn Františky a Ferdinanda Grinwaldových se v letech 1873 až 1880 stane starostou Moravské Ostravy. Narození chlapce ovšem zakalila smrt jeho otce, který ještě v témže roce podlehl choleře. Během dospívání přišla Mariana nejprve o maminku a pak o 2 sestry. Nejprve zemřela Alžběta, toho času již Pufová, která patrně zemřela v Těšíně, kde žila se svým mužem. V březnu 1837 pak zesnula Marianina nejstarší sestra Anna. Ta se nikdy nevdala a po smrti maminky Veroniky ji zřejmě nahradila ve vedení domácnosti. Minimálně pohřbu této své téměř 40-leté sestry se Mariana jistě zúčastnila.